Vítejte u pondělního novinkového souhrnu. Máme za sebou víkend, ale nutno říct, že patřil z hlediska zpráv a aktualit mezi ty zajímavější, takže myslím, že se můžete těšit na poměrně slušnou nabídku všech možných zajímavostí, které se urodily za poslední tři dny. Nezdržujme se a jdeme rovnou na to. to taková pestrá směs a proto jsem si řekl, že bychom mohli začít něčím lehce odlehčeným, minimálně tedy z pohledu předchozí dní. Zprávou, která ale možná vrhne na události okolo hry Skull Island Rise of Kong trošičku jiný světlo. Tenhle titul v posledních dnech čelil značné kritice, snesla se na něj ze všech stran, i když my jsme třeba tady na Vortexu už při tom oznámení varovali, co přibližně hráči asi mají očekávat a že by neměli mít velký ambice, pokud je o tento ten titul, který se od počátku tvářil jako něco menšího, levnějšího, tak ta kritika skutečně dopadla velice tvrdě ze všech stran a a nevypadá to samozřejmě s tou hrou příliš pozitivně. Autor, hráči, pardon, jí vyčítají, že její grafika je zastaralá, že jí náplně nudná že obsahuje celou řadu nepříjemných chyb, ale jak už bylo řečeno, lecos třeba bylo patrný už z trailerů nebo z prvních screenshotů a tak před pár dny se objevily takový přirovnání k dalšímu letošnímu zmučenému hrdinovi a sice glumovi od Daedaliku a fanoušci se začali s trochou nadsázky přetahovat, který že z těchto těch protagonistů dostal od autorů víc na frak. Nicméně magazín Verge se Nespokojil pouze s nějakým výsměchem nebo kritikou tohoto projektu, ale jeho autoři se rozhodli zjistit víc o tom, proč je hra taková, jaká je, a přinesli zákulisní reportáž, která odhaluje některé možné důvody, které vysvětlují minimálně z části, proč se titul Skull Island Rise of Kong příliš nepovedl. V první řadě autoři vypovídající minimálně někteří z nich pod podmínkou anonymity prozradili, že na tomhle titulu pracovali jenom přibližně jeden rok a i ten tým, který měl titul na starost, byl velice hubenej, protože jeho počet neustále fluktuoval a i v maximu pracovalo na Kongovi maximálně 20 lidí. Někdy to ale bylo dokonce i mnohem míň. Nutný je taky připomenout, že kromě studia Iguanabí je pod touto hrou podepsaná společnost GameMill, právě co by vydavatel a z těch výpovědí se zdá, že minimálně částečná vina padá právě i na publishera, protože právě podle jeho kritérií samozřejmě autoři postupovali ale Navíc se zdá, že nejde o výjimku v portfoliu GameMillu, protože podobný časový termín zvolil vydavatel i pro předchozí titul studia Iguana B, který právě vznikal pro GameMill. To byla hra League World Series Baseball 2022, ale zatímco v případě týdletý sportovní hry nakonec měl ten šibeniční termín tak tak stačit k tomu, aby vznikla přijatelná hra, tak v případě Konga který je ambicióznější nebo komplexnější, to prostě nestačilo. Autoři si stěžují taky na to, že neměli k dispozici dostatek informací, že komunikace vázla, že to vedlo k tomu, že lidi uvnitř týmu byli celou tou v situací čím dál víc frustrovaný, což nakonec vyústilo v to, že řada z těch nejzkušenějších odešla a nechtěli s tím projektem mít nic společného, nesouhlasili, například s tím omezeným rozpočtem a čas za který měl podle vydavatele tenhle ten projekt dorazit do finále tak, aby bylo stihnutý datum vydání. Navíc se zdá, že nejde o úplnou výjimku, zdá se, že u podobných projektů, na kterých pracují nejrůznější kontraktoři, najatý na zakázku přímo vydavatelem, který v tomto případě zajistí nejen financování, ale i příslušnou značku, takže je to mnohem častější úkaz a i podle výpovědí lidí, kteří se tedy měli na takovýchhle hrách podílet, je potom velice obtížný z takového rozjetého rychlíku vyskočit, protože se může stát, že jeden takovýhle projekt začne střídat další a že jsou to v podstatě ty jediné příležitosti, které se vývojářům potom naskýtají. Je ale nutné zároveň dodat, že zatímco tyhle ty informace zní poměrně dramaticky, závažně, tak na druhé straně vydavatel, tedy společnost GameL, zatím nevyužila své možnosti, nevyjádřila se k tomuhle tématu. Asi by bylo nepřesné tvrdit, že se odmítla vyjádřit. Uvidíme, třeba nějakou odpověď chystá. Pochopitelně hráči mívají ve zvyku celkem přirozeně stranit. V podobných případech autorům, ale uvidíme, s, jakou, s jakým vysvětlením vydavatel přijde. Pojďme se posunout k dalšímu projektu, to je značka Opoznání, řekl bych, slavnější, zaběhnutější ve světě videoher, a sice Metal Gear Solid, protože už v úterý, to znamená zítra, z našeho pohledu vychází. Očekávaná kompilace Metal Gear Solid Master Collection Volume 1 není proto divu, že těsně před jejím uvedením na trh se dozvídáme stále další podrobnosti a detaily o jejím obsahu. Už v tuhle chvíli, v době, kdy já natáčím tenhle ten novinkový souhrn, se na internetu najít celou řadu videí ze hry. Venku jsou taky první recenze, které můžete blíž proskoumat třeba na Metakritiku, Odkaz na příslušnou stránku pochopitelně najdete u nás v článku na webu, ale nejspíš nebudete mít problém najít ho sami. Hodnocení mimochodem v tuhle chvíli není vůbec špatný. Těch recenzí zatím ze světa nepřišlo příliš, ani my jsme se ke kódu nedostali v předstihu. V podstatě jsme ho obdrželi v průběhu dneška, takže se teprve do této hry pustíme. Ale faktem je, že průměr se minimálně v době natáčení tohoto souhrnu u verze pro PlayStation 5 pohybuje okolo slušných 80%, což je možná víc, než by si někdo typnul na začátku, protože v souvislosti s touhle hrou se až do vydání řešila řada potenciálně problematických věcí technického charakteru. Co se ale vlastně píše v těch prvních recenzích, tak například jejich autoři chválí použití verzí Substance a Subsistence u Metal Gear Solid 2 a Metal Gear Solid 3, povídce měli údajně taky některé bonusy, i když jiný recenze třeba zmiňují, že chybí nějaký making of materiály. Kolekce má navízet velké množství obsahu, který e, prověřila čas a obstál ve zkoušce časem a mělo do, rovněž dojít na opravy některých starších chyb minimálně ve srovnání s těma předchozíma vydáníma. V jiných recenzích je ale spochybněný třeba způsob implementace na Playstationu 5 anebo se zmiňuje nedostatečně Vylepšení případně problematický způsob ukládání. Pokud jde o funkce a technický stav této kolekce, jak už bylo řečeno v úvodu, mnohý o rozlišení a frame rateu bylo napsané o této kolekci dávno před vydáním. Nemá smysl na tomto místě, abych znovu všechno opakoval, zabíhal do podrobností. Snad postačí, když řeknu že ani frame rate, ani maximální rozlišení není na žádný z platform pravděpodobně takový, v jaký samotný hráči doufali. První hráče, ale kteří se k tomuhle počinu dostali a už to nejsou jenom recenzenti, zaujala třeba taky skutečnost, že v kascénách je sice nově možný pauzovat na rozdíl od originálu, Problém ale údajně představuje skutečnost, že se má hra zastavit až po dalších deseti sekundách od okamžiku, kdy se člověk takhle rozhodne, tedy zvolí tlačítko pro pauzu, tak ta hra se prostě nezastaví okamžitě, jak byste pochopitelně normálně předpokládali. Na internet ale unikl předčasně i seznam trofejí a achievementů, a objevila se před pár hodinama v průběhu dneška a noci na dnešek i informace, že ze závěrečných titulků byl vypuštěný autor celé série Hideo Kojima. Nicméně podle všeho a aktuálně dostupných informací se zřejmě jednalo o nějakou Unáhlenou kritiku, protože Hideo Kojima sice není uvedený, co by autor nebo spoluautor v nových titulcích k samotné kolekci. Tyhle ty titulky uh, vyjmenovávají autory té samotné kolekce, tedy té nové verze, ale jednotlivé ty hry jeho jméno pochopitelně neopomněli a dál mají obsahovat původní závěrečné titulky, tak jak je známe z těch originálů. Tak snad v tomto smyslu nedošlo k napáchání žádné škody ze strany vydavatele a nejde o nějaký nepříjemný přepisování historie. Pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Squadron 42, což je singleplayerový velký režim, singleplayerová kampaň spin-off Star Citizenu, která zdá se, pokud máme vzít za vděk nejnovějšíma informacemi od autorů, byla už dokončená po obsahové stránce a v tuhle chvíli vývojáři by měli v úvozovkách jenom ladit nějaký detaily. Cloud Imperium Games pracují na tomto projektu už dlouhý roky, protože ta příběhová singleplayerová kampaň byla slíbená už v rámci původní kampaně na Kickstarteru. Bavíme se tady o projektu, který je ve vývoji víc než 10 let. No a teďka konečně fanoušci, kteří Squadron 42 vyhlíží v naději, že to bude třeba i nějaký nástupce Wing nebo Starlanceru, tak se dočkali novýho velkého informačního updateu v podobě videa, kde zazní spousta zajímavých informací a pochopitelně můžete sledovat taky spoustu zajímavých záběrů. Já ještě než se pustím do některých těch detailů, tak určitě zmíním, aby tohleto video, pokud vás ten projekt zajímá, jste si pustili i zvlášť, případně se začetli do našeho obsáhlejšího článku, který najdete u nás na webu a z níž tady vytáhnu jenom některé zajímavosti, nebudu ho citovat úplně v celé šíři. Jak už bylo řečeno na začátku, ve smyslu obsahu a funkcí má být hra dokončená. Autoři ale říkají, že to neznamená, že je definitivně hotová, protože musí v tuhle chvíli projít fází postupného odlaďování detailů a vylepšování všech aspektů. To nejdůležitější to v tuhle chvíli stále neznáme a to je datum vydání. Autoři ani nenaznačili, kdybychom se hry mohli dočkat. Skutečnost, že obsah je zkompletovaný, zní samozřejmě nadějně, nicméně asi bychom neměli dělat u takhle dlouho vyvíjeného projektu žádný předčasný závěry. Jak už bylo řečeno, k dispozici máme nový video, to ukazuje kromě jiného řadu gameplay momentů, který musí Říct, jsou poměrně lákavý, ačkoliv místy, ještě určitě ty záběry nesou určitý známky toho, že ta hra prochází dalším vylepšováním. Těšit se můžeme na lítání vesmírem, na lítání nad povrchem planet, ale budeme se pohybovat pěkně i po svých, ať už na povrchu planet, nebo na nejrůznějších lodích nebo stanicích. No a kromě toho, autoři blíž představili taky nástroj nazvaný Military Multitool, který tak trochu některým fanouškům minimálně připomíná gravitační gun nebo gravitační zbraň z Half-Lifeu. I s tím nástrojem máme uh, řešit nejrůznější prostorové a fyzikální hádanky, tak aby příběh Squadron 42 nebyl jenom o akci, ať už akci v kokpitu nebo akci nějaký pěší. Pochopitelně, ale na tu akci dojde a když už budete bojovat hezky ve first person perspektivě a budete se pohybovat po svých, můžete se těšit i na nějaký prvky zničitelného prostředí. Na úplný závěr jsem si nechal to, co Squadron 42 provází v podstatě od samého začátku a to je hvězdný hollywoodský obsazení. Na tom se nic nemění, pochopitelně pořád platí, že všechny ty hvězdy, o kterých jste dřív četli, herci a herečky, kteří se připojili k tomuhle tomu projektu, tak zůstávají jeho součástí a na mnohých z nich se můžete podívat právě i v těch čerstvých záběrech. Jsou to herci jako Gary Oldman, Julie Anderson, Mark Hamill, John Reese Davies, o kterém jsme tady mluvili v posledních dnech v souvislosti s návratem do Morie, anebo třeba Mark Strong. No a kromě záběrů přímo ze hry, kde můžete. Obdivovat to, jak těsně se grafici s jejich podobou přiblížili těm skutečným hercům. Budete moci mrknout i na několik záběrů z motion capture studia a podívat se na to, jak vlastně tyhle scény vývojáři z Cloud Imperium Games pořizovali. Tolik Squadron 42, a my se posuneme k dalšímu projektu. Zůstaneme v takovém no chtěl jsem říct, zůstaneme v budoucnosti, ale je to spíš z našeho pohledu už takový retrofuturismus, protože řeč bude o Robocopovi, konkrétně o akci Robocop Rogue City od polského studia Tejon a společnosti Nikon, která, jak už jsme tady několikrát naznačovali, byť je to jenom pořád náš nějaký skromný typ, by mohla být jedním z nenápadných hitů aktuální sezóny a to navzdory tomu, že to není žádná velká tříáčková značka, střílečka, která by se mohla opřít o obrovský rozpočet, ale opírá se o tu populární licenci, byť trošičku omšelou a její výváři se navíc zcela zjevně snaží autenticky převíst tenhle ten filmový a televizní svět do svý hry. Když byl titul oznámený, sliboval jeho vydavatel, že dorazí na PC, PlayStation 5, Xbox Series a taky na hybridní konzoli od Nintendo, to znamená na Switch. Dostat přitom na Switch tuhle novinku by určitě nebylo snadný po technické stránce, ale současně Nikon není jediný, kdo podporuje Switch i u svých nových titulů a to i takových titulů, který vychází na nový konzole, ale už nemíří na PS4 a Xbox One. Ostatně pro příklad nemusíme chodit daleko, stejně tak to má být se závodama Test Drive Unlimited Soul Crown od studia Kyloton a právě Nakenu, to je hra, která původně měla mířit na všechny platformy, včetně Switche, ale posléze P4 a Xbox One byly z těch podporovaných vyškrtnutý a nakonec se dočkají hráči na PC, současných konzolích a právě Switchi. Robocop Rogue City, když se k němu vrátím, vyjde 2. listopadu, jeho vydání se velmi přiblížilo a fanoušci Nintendo přitom počítali s ním, že na ně dojde někdy později, protože pro Switch nebylo datum stanovený na tom vydání na 2. listopadu. Teďka ale vydavatel oznámil, že Robocop Rogue City na Switch vůbec nedorazí ve vyjádření pro magazín Gemacu. Třeba Naken jenom stručně uvedl, že v tuhle chvíli nemá se Switchem žádný další plány. Ta stejná informace se pak objevila taky na oficiálním Facebooku hry. Pravdou nicméně je na druhé straně, že nejde tak docela o blesk z čistého nebe, o tom možném zrušení nebo výrazným odložení se spekulovalo už dřív, nejkon, ale dlouho bohužel nechával tyhle otázky bez odpovědi, což platilo v podstatě až do této chvíle. My jsme přitom třeba už v březnu ve svém článku upozorňovali na to, že vydavatel verzi pro Switch nějak nezmiňuje, že by z ní teoreticky mohlo sejít. Postupně se ty informace o ní vytratily z videí, ale i třeba z tiskových materiálů. Není, ale na druhé straně, aby jsme nekončili tak negativně, vyloučený, že z té Switchové verze přece jenom něco zbylo, protože v této souvislosti je nutný připomenout, že se čím dá hlasitěji spekuluje o nástupci Switche, který by mohl dorazit na trh někdy příští rok, a je tak alespoň teoreticky docela dobře možný, že ze zrušení se nakonec třeba vyklube nějaký přesun na novější hardware od Nintendo, nebo já bych si to tak minimálně přál. Pokud vás zajímají další podrobnosti o hře Robocop Rogue City, najdete je v našich starších článcích. Skutečnost, že je o hru velký zájem, mimo jiné, myslím, víc než dobře dokládá záz, nebo sledovanost našeho nedávného záznamu a v něm jsme přitom vyzkoušeli jenom veřejně dostupnou demoverzi, která jinak byla obsahově velmi velkorysá. Od jedné značky se přesuneme k další populární licenci k Walking Dead a konkrétně k akci Overkill's Walking Dead od studia Overkill Software a Starbreeze, Publishing, což je titul, který měl skutečně jepičí život na PC. Tato hra vyšla v listopadu 2018 a přitom už v únoru 2019 majitel práv společnost Skybound Entertainment rozvázela smlouvu s vydavatelem, což znamenalo, že se okamžitě na hře přestalo pracovat, ustalý další vývoj a vylepšování. Zrušená byla i chystaná verze pro konzole a to navzdory tomu, že ty porty měly být hotové a dokonce podle některých informací se v tu chvíli už měly chystat na distribuci do obchodu. Skybound byl ale nespokojený s kvalitou hry, přijetím hry a tak raději všechno zastavil, krabice se vrátily pěkně zpátky do skladu a později byla navíc hra stažená z prodeje taky na Steamu v té digitální PC verzi. Tenhle komerční propadák málem zlikvidoval samotnou společnost Star Starbreeze. To je něco, čemu jsme se tady věnovali dlouhý měsíce, ale je to v podstatě v tuhle chvíli jiný příběh. Ten náš, ten je o něčem aktuálním. Na internetu se totiž objevil funkční build Overkill's Walking Dead s nikdy nevydaným obsahem. Pro fanoušky je to pochopitelně o to zajímavější zpráva, že dneska není vlastně možný nijak legálně tuto tu hru koupit. Zatím není ani přesně jasný, o jakou verzi se jedná, co je to vlastně za build, který unikl a z jaký doby pochází. My se ale můžeme snad i tady v novinkovém souhrnu, to nebude vadit, podívat alespoň na pár screenshotů, který by právě měli zachycovat ten novej v uvozovkách chystaný obsah, kterýho se ale původní majitelé nakonec nikdy nedočkali. Takže ani pochopitelně tenhle nález nic nemění na tom, že ta hra je mrtvá nebo minimálně alespoň tak mrtvá, jak mrtví jsou zdejší nepřátelé. Původní plán byl pochopitelně nesrovnatelně ambicioznější, švédský studio Overkill Software, který patří od roku 2012, Starbreeze se dřív proslavilo hrama jako Payday the Heist a Payday 2 a v plánu bylo pochopitelně podobně se starat po dlouhou dobu taky o Walking Dead, ale během prvních pár měsíců se prodalo jenom něco okolo 100 000 kopií, a z nějaký post podpory pak úplně se šlo v důsledku těch věcí, o kterých jsem mluvil na úplném začátku této novinky. Tolik živí mrtví a posuneme se na další zprávu. A i ta se týká licencované značky. Tentokrát půjde o Pavoučil muže, neboli Spidermana, protože tady máme pár novinek, které se týkají Spidermana dvojky a nejrůznějších navazujících událostí. Není v tom vlastně žádný záměr, ale začneme dvěma takovýma nepříjemnostma a přesně se pak propracujeme k něčemu odlehčenějšímu, k něčemu pozitivnímu a zábavnému. Objevil se drobný problém, který ho si všimli hráči, kteří se pustili do hry a koupili Spidermana 2 ve fyzický krabicový verze. Zdá se, že některý z disků, který se dostali do oběhu, nebyly vylisovaný úplně správně, protože část zákazníků hlásí a v tuhle chvíli je opravdu obtížný odhadnout, kolika lidí se ten problém týká, že se jim instalace zastaví vždycky na 36% a dál nepokračují pokračuje. Jinými slovy, tu hru nemůžou hrát. Netýká se to pochopitelně zdaleka všech, ale těch lidí nebude zanedbatelný množství soudě minimálně podle ohlasů na internetu. Je jasný, že komu se něco takového stane, tak se určitě neváhá o tu informaci podělit. Možná část hráčů, ale to řeší i tak, že přistoupí k klasické reklamaci a obrátí se na obchod, kde ten titul pořídili. Nutný je zdůraznit, že pokud se ta instalace takhle zasekla, já pevně doufám, že se to netýká třeba právě vás, tak nemá údajně pomoc ani další pokus o reinstalaci, odstranění, restart konzole, ani žádný další obvyklý triky, který byste pravděpodobně v podobné situaci chtěli vyzkoušet, nebo by vás napadlo, že pomoct můžou. Taky to vypadá podle těch ohlasů, že se to týká jenom evropských disků nebo verze hry, která je určená pro distribuci v Evropě a Sony už se konkrétním lidem, kteří se s tímhle problémem ozvali, vyjádřila v tom smyslu, že hledá řešení, že se pracuje na řešení. Otázkou je, zda bude nakonec nutný vyměnit celý ten fyzický disk, celý to médium, anebo zda dokážou vývojáři z Insomnia Games ve spolupráci se Sony udělat nějaký online fix, něco, co by té hře poradilo, jak třeba nějaký případný vadný sektor na tom disku a zbytek dát instalovat někde online, stáhnout je, přeskočit a dostáhnout za pomoci updateu. Nejsem samozřejmě obeznámený se všema těma technickýma věcma, které by to provázely, ale pevně doufám, že se tuhle chybu podaří vyřešit. No a pak je tady ještě jedna chybička, která se vloudila do Spidermana dvojky a o který se minimálně v posledních hodinách na internetu docela mluví, nicméně to už není tak vážný problém, jde spíš o selhání lidského faktoru nebo nějaký opomenutí, protože si hráči až po pár dnech uvědomili nebo část hráčů si toho minimálně všimla, že Miles Morales má doma na zdi špatnou vlajku. zdvisímu mu v bytě kubánská vlajka, ale správně by tam měla vlát vlajka nebo vyset vlajka Portorika s odkazem na Milesovy kořeny. To vysvětlení, jak mohlo dojít k té záměně, ačkoliv nejde o nějaký oficiální komentář, tak je poměrně asi snadný se toho dovtípit. Pravdou je, že ty vlajky jsou si opravdu hodně podobný na první pohled, možná skoro Až zaměnitelný, protože oni mají v podstatě ne náhodou, je to daný historicky, stejný základ, stejný vzor, ale liší se barevně. Autoři už i na tohleto hlášení reagovali, přijali to upozornění a pochopitelně tuto chybu opraví. To bude nepochybně mnohem snaží, a k tomu updateu bude moc, já ho hádám, dojít v podstatě obratem. No, a aby jsme si nevybírali na adresu Spidermana 2. Jenom takovýhle nerychotivý, špatné zprávy, tak budeme končit, jak už jsem řekl, na začátku, v pozitivnějším duchu, tak třeba v průběhu přímo tohodle toho natáčení mezi jednotlivými tejkama před malou chvilkou dorazila zpráva, že Spider-Man 2 se může pochlubit tím, že prodal přes 2,5 milionu kopií jenom za první 24 hodin, což je pochopitelně úctyhodný výkon. Hráči ale taky teďka už ve větší síle, ve větším počtu, než když hru měli k dispozici jenom novináři nebo youtubeři se pustili do zkoumání nejrůznějších odkazů, narážek, easter eggů a dělí se na internetu o nejrůznější věci, jako je třeba podsta Black Pantherovi a jeho nedávno zesnulýmu hereckým představiteli. Ve hře můžete najít třeba taky odkaz na Wolverina, což hráče zaujalo mimo jiné proto, že ve studiu Insomnia Games se pracuje právě i na videoherní adaptaci Wolverina a samotní vývojáři jsou opakovaně při nejrůznějších příležitostech v nejrůznějších rozhovorech tázání na to, co bude po Spider-Manovi dvojce a tyhle ty Zprávy. Tenhle druh zpráv byl k dispozici už minulej týden. Já si pamatuju, že jsme zvažovali, jestli je zařadit do pátečního souhrnu. Mně ale pořád přijde, že tak trochu balancují na určitý hranici. Spoilerů ne přímo nutně ty zprávy, ale ty zprávy často vychází z toho, opírají se o to, jak vlastně Spider-Man 2 končí, což je něco, co nechceme řešit přirozeně v novinkovém souhrnu. Faktem ale je, že na internetu se teďka točí nejrůznější náměty a zdá se, že samotný vývojáři, a to myslím, že je bezpečný říct v tuhle chvíli, nepustili z hlavy žádnou eventualitu, buď na klasický pokračování nebo nějakej spinu, ve kterém by třeba mohl hlavní roli hrát Venom. Uvidíme, jak to dopadne. Pojďme se mezi tím posunout na další téma a na přetřes přijde opravdu velká značka, tentokrát licence vlastní, nikoli žádná převzatá a sice Assassin's Creed od Ubisoftu. Assassin's Creed Mirage je za náma, vyšel před pár týdny a přitom to není všechno, pokud jde o Assassina pro tenhle rok, protože brzy dorazí VR Nexus, který nakonec vypadá líp, než si možná hráči na začátku mysleli. V dohlední době nás čeká taky Assassin's Creed Jade, tedy mobilní titul, který nás vezme do starověký Číny. No a potom v nejbližší budoucnosti, byť jo, už o něco vzdálenější, nás čeká výlet do historického Japonska v Assassin's Creed Codename Red, jak se alespoň pro tuto chvíli dá Další velký asasin jmenuje. Už v minulosti jsme tu rozebírali, kromě oficiálních zpráv od Ubisoftu, nejrůznější neoficiální zprávy a líky, jejichž hybatelem nebo autorem byl Tom Henderson a jeho články na magazínu Insider Gaming. A teďka vlastně tu budeme mít znovu něco oficiálního od Ubisoftu ale něco, co k nám doputovalo neoficiální cestou, nepřímo, nezáměrně a něco, co vlastně v tuhle chvíli pořád nemůžeme s jistotou prohlásit, jak se to vlastně s tou zprávou má. Než se ale dostanu k té novince, musím připomenout to, co možná někteří z vás pamatují a sice, že v souvislosti s SSNC kounem mluvilo o tom, že by jsme měli mít k dispozici dvě hratelné, dvě ovlatelné postavy, že by to měl být muž a žena, a právě ta podoba ženský hrdinky teďka možná unikla na internetu, protože se její domělej obrázek objevil v síti LinkedIn. Na svůj profil ho nahrál senior writer Pierre Bordo z Ubisoftu, který dle informací, který sám uvádí ve svém profilu, pracuje právě na Code Name Red. Později se navíc na konto této zprávy, této informace a tohle toho obrázku, který se rozšířil, ozval i francouzský insider Jonathan. Ten má tradičně velice zajímavý informace. Už v minulosti se zaměřoval na dění okolo Ubisoftu nebo konkrétně na sáku Assassin's Creed. A podle jeho nových informací informací nutno zmínit, že to jsou věci, které jsme dřív neslyšeli, by se ta hrdinka měla jmenovat Naoe či Naoi, Může se ale podle Jonatána tohle jméno ještě změnit, protože ten titul je stále ve vývoji. Tvrdí taky, že ví něco málo o příběhu a naznačuje, že otce této hrdinky zabije nějaký člen řádu a proto se ona vydá na cestu pomsty, která ji přivede až mezi šinoby. Ten obrázek, který se objevil v síti LinkedIn v profilu v hlavičce toho zmíněného vývojáře nebo scénáristy tam vydržel poměrně dlouho, skoro celý víkend, nakonec byl stažený z toho profilu, neříkám nutně, že to znamená, že jeho pravost tím byla potvrzená, ale víte, jak se to obvykle interpretuje, žádný další informace, ať už oficiální nebo neoficiální, v tuhle chvíli k dispozici nemáme, všeobecně se má za to i podle nějakých dřívejších zpráv, že by tenhle ten titul mohl víc snad příští rok, že by to měl být ten Velký Assassin pro rok 2024, ale víte, jak to u Ubisoftu bývá s odkladama. No a když tady padla zmínka o Ubisoftu, tak u tohle velkého francouzského vydavatele zůstaneme i u další zprávy. Ta se nicméně týká jiný slavné značky, a sice Far Cry. A i v tomhle případě ty informace budou neoficiální. Tentokrát přináší nový vlastní detaily o chystaném Far Cry Insider Tom Henderson, ale nemluví tentokrát o tom velkým regulérním pokračování, ale o extrakčním Far Cry, extrakční střílečce, o tom multiplayerovém projektu s kódovým označením Maverick, který už v minulosti taky párkrát nakousl a i my jsme ho probírali na webu a v novinkovém souhrnu, jak bys smet. Pořád podle Toma Hendersona platí, že jde o extrakční střílečku, která je zasezená do prostředí, který je inspirovaný Aljaškou, podle těch nových informací se nemusí nutně jednat přímo o Aljašku, Henderson říká, že skutečným jménem toho prostředí ve hře by měla být Alšnika, jakýsi region, který Aljašku připomíná. Hráč má být do této oblasti nalákaný s příslibem svobodného života, ale nakonec, když sem dorazí, tak zjistí, že celá země se ocitla v chaosu a to by měla být už taková ta klasická roznětka pro veškeré další akce a vaše konání. Hráči budou podle Hendersna proskoumávat prostředí, jak byste očekávali, aby získali dostatek zdrojů k přežití, budou zabíjet zvířata, aby získali z nich kůže, a mohli si vyrobit nějakou výstroj. Budeme muset taky nacházet nejrůznější chemikálie a s jejich pomocí budeme tvořit gadgety. Budeme sbírat květiny a co by bylinkáři si s jejich pomocí vyrábět léky a přirozeně budeme taky pátrat po zbraních, případně jejich částech, z nich pak sestavíme nějaký nový zbraně. Když je řeč o zbraních, tak stejným způsobem máme vyrábět taky munici, slibuje Tom Henderson a naznačuje, že bychom měli dokonce pracovat s municí nejrůznějšího druhu. To všechno, když nahromadíme, tak to uložíme do našeho bezpečného úkrytu, kde můžeme takovýhle věci schraňovat a my bychom měli být uchráněni jako uchráněný nějakého který nám hrozí na misích, ale budeme tady právě volit i tu výbavu, kterou na ty mise budeme brát, protože nás čeká plnění nejrůznějších kontraktů, v průběhu toho budeme vylepšovat své schopnosti a tak dál a tak dál. V podstatě všechno to, co Tom Henderson řekl, je sice zajímavý a vlastně ani nemám důvod o tom příliš pochybovat, nicméně to v zásadě připomíná hru, kterou byste si představovali, že vyjde pod značkou Far Cry, případně se nějak protne s populárním žánrem nebo subžánrem extrakčních akcí. Podle Toma Hendersona by tenhle titul měl čerpat z esence riskování a pokud hráč zemře mimo svůj úkryt, tak ztratí všechno, co měl u sebe, včetně nejrůznějších vylepšení postavy jako takový nejen výbavy tedy vlastních upgradeů. Podle Hendersonových informací by Maverick mohl vít ještě před Far Cry 7, snad údajně v dubnu 2025, ale samotný Tom Henderson opět poukazuje na to, že je to Ubisoft, takže ten projekt se pochopitelně může posouvat a to datum nebo ten termín bychom asi neměli brát jako něco, co je vytesaného do kamene. Pojďme se podívat na další zprávu, tentokrát se vydáme tak trochu do Japonska, ale vezmeme to přes Polsko, a to díky hře World of Horror, jak už její název napovídá. Jedná se o strašidelný titul, nicméně velice nezvyklý jednobytový stylizace. Tato hra opustí, opouští, vlastně už opustila předběžný přístup. Já přitom musím říct, že to není zdaleka poprví, kdy se jí věnujeme, protože poprvé jsme o ní psali dokonce už v roce 2019. Tento Titul minimálně na pohled svou estetikou inspiroval Junji Ito a jeho tvorba, slavný japonský komiksový autor. Veškerá grafika přitom vznikala v malování pěkně po staru a tato hra se teďka prodává na Steamu v plné verzi za 15 eur. Jak už bylo naznačeno, ačkoliv stylizace japonská a hraná z vezmi do Japonska, tak titul ve skutečnosti pochází z Polska. Nejlíp ale uděláte, když možná přerušíte ten novinkový souhrn a podíváte se pěkně v klidu na upoutávku, která jinak doprovází, předpokládám, mý povídání, protože ten aktuální trailer je opravdu moc pěkný. Její hry se odehrává ve městě Shiokawa, v Japonsku, tady se mají probudit prastaří bohové, ve hře my pak, co by hráči, budeme sledovat osud 14 unikátních hratelných postav a hra má navíc nabídnout několik odlišných konců. Obsah je i podle samotných autorů určen výhradně dospělým, upozorňují na to bez ohledu na skutečnost, že se opírají výhradně o kreslenou 2D grafiku, tak ty scény, které uvidíte nebo můžete v té hře spatřit, budou patřičně dramatický, jak ostatně naznačuje už ta upoutávka, na kterou jsem vás lákal. V tuhle chvíli je venku písíčková verze, ale hra míří i na Switch a PlayStation na tyhle ty platformy dodatečný dorazí už velice brzy 26 října. Tolik World of Horror, přesuneme se do dalšího strašidelného světa, i když nejde o horor v pravém slova smyslu a řeč bude o titulu Lords of the Fallen. Vývojáři Lords of the Fallen ze studia Hexworks chystají další velký update a s jeho pomocí a na základě zpětné vazby by rádi vyhověli fanouškům a upravili některé věci který podle komunity nefungovaly nebo nejsou v optimální kondici. Autoři mimo jiné slibují přepracovat režim New Game Plus, aby vyhověli nejrůznějším podnětům fanoušků a ten se dočká modifikátorů, který ještě zvýší celkovou obtížnost. V rámci New Game Plus se taky přepracují checkpointy a celkově jejich fungování, takže jich bude při každým dalším opakovaným průchodu ubývat tedy těch míst, kde můžete bezpečně spočinout u zdejší obdoby Bonfireu v rámci New Game Plus 1, 2 a 3 jich bude míň a míň, až nakonec nezbudou žádný a myslím, že pak jediným způsobem, jak dojít nějakého klidu, je použít takovýto semínko, tak jak to prezentoval Petr v našem nedávném streamu. Vývojáři také říkají, že pracují na crossplay, jeho podpoře a vylepšení to je něco, co by už v tuhle chvíli mělo být aktivní mezi konzolema a brzy by do toho plného crossplay měly být zahrnutý taky hráči na PC. No a vedle toho pochopitelně vylepšuje se taky stability hry, její výkon a pozitivní změny byste měli sledovat i na obraze. Grafika hry prochází dalšíma upgradeama. Ten velký patch, který se zaměřuje mimo jiné na přepracování režimu New Game plus dorazí ve čtvrtek, pokud se tedy nestane do té doby nějaká věce, kterou autoři nepočítají. Pojďme se přesunout na další novinky. Teď už budu čerpat, myslím si, ze zpráv, který jsme tím, alespoň v tuhle chvíli, se na našem webu neobjevili, ale je možný, že se tak ještě v nadcházejících hodinách či dnech stane, protože jsou to pořád poměrně zajímavé věci. My si je ale na tomhle místě prosvištíme vzhledem k okolnostem spíš telegraficky, tak je berte jako takovou pozvánku, abyste se případně začetli třeba přímo v zahraničí u zdroje. První věc, která nás zaujala, je rozhovor s Dagem Bowserem, prezidentem americké pobočky Nintendo. ten dal rozhovor magazínu Inversa v něm zaznělo hned několik zajímavých informací, řadu z nich si pak média nejrůznější vytáhly a použili pro svý rychlý, kratší novinky. Tak ku příkladu, Doug Bowser prozradil, že Nintendo má skvělý vztahy s Microsoftem. K tomuhle komentáři nedošlo jen tak pro nic za nic, ale došlo na něj poté, co se přednedávném objevila informace, že Microsoft si dělal zálusk na společnost Nintendo a že by jí Chtěl koupit. Teďka Doug Bowser říká, že pochopitelně Nintendo považuje Microsoft za partnera v mnoha různých oblastech. No a druhá zajímavá věc, která minimálně v tomto tom zrychleném souhrnu stojí za pozornost a se týká možného nástupce Nintendo Switch, ať už se nakonec bude ta budoucí konzole od Nintendo jmenovat jakkoliv. S jistotou, ale už v tuhle chvíli zdá se, můžeme počítat s tím, že Nintendo se rozhodlo usnadnit přestup na další platformy Stávajícím hráčům a majitelům tím, že zachovají účty, tedy ty Nintendo accounty, což se může zdávat být úplně samozřejmý, pokud třeba hrajete jenom na Xboxu, jenom na Playstationu, kdo by byl takový blázen, že by se těch účtů zbavoval a zakládal nějaký jiný nebo nutil uživatele, aby si založili nějaký jiný, ale bohužel v případě Nintendo to není tak úplně samozřejmostí, tak teďka ty Nintendo účty zůstanou zachovaný, aby ten přechod na další platformu byl co možná nejsnáší. V souvislosti s tím se pochopitelně otazníky vznáší i nad zpětnou kompatibilitou, protože skutečnost, že budete moci využít svůj účet, na něm máte zapsané nějaké hry, když se do toho připočítají nějaké dřívější vyjádření Nintendo, které naznačovaly něco v tom smyslu, že by se Nintendo snad mohlo vrátit k tomu, co dřív i u něj bývalo dobrým zvykem, tedy že další uh, zařízení podporovalo hry z toho předchozího. To všechno dohromady fanoušci minimálně v tuhle chvíli chtějí interpretovat, takže by na zpětnou kompatibilitu u možného Switch Dva, pokud mu tak chcete říkat, mohlo dojít. Pokud jde ale o to, jestli Doug Bowser prozradil něco o nový konzoli, tak na to byste čekali marně. Naopak uh, vlastně vyloučil, že by v tuhle chvíli jeho společnost jakkoliv komentovala ty spekulace o tom, že nový systém on Nintendo přijde na trh v příštím roce. Není to ostatně žádným překvapením, šokovalo by nás spíš, pokud by se vyjádřil jakkoliv jinak ostatně to Oficiální potvrzení určitě nepřijde z jeho úst a nepřijde jen tak v nějakém rozhovoru. Další novinka, ta už bude o poznání stručnější, ta se týká hry Soul and Sacrifice, což je soulsovka, dvourozměrná pokračování hry Soul and Sanctuary. Tenhle ten titul dorazí příští měsíc na Switch a v PC verzi taky na Steam, což by vám mohlo být podezřelý, jak se to vlastně má s tou PC verzí. Nutno zasadit ty věci do kontextu, protože Soul and Sacrifice vyšlo už v loňském roce, ale pouze na Playstationu a v PC verzi pouze na Epic Games Store. Další krátká novinka se týká Alana Vejka 2, ten už je už, už, už skoro za rohem, klepe pomalu na dveře a tak nadešel ten moment, kdy se výváři z finského studia Remedy pochlubili oficiálními hardwareovými nároky zveřejnili tabulku, která představuje důkladně specifikace vašich možných sestav a počítačů s ohledem na očekávání a hraní v nejrůznějších nastaveních. Je to takový ten klasický moderní model, kdy ta tabulka sama o sobě připomíná malou šachovnici. V každém případě já věřím, že vy jste momentálně mohli pohledem zabloudit na ten obrázek a já vám tu musím tlumočit, byť nerád jenom skutečnost, že Hráči si v tuhle chvíli spíš stěžují na ty hardwareové nároky, byť ještě ten titul nemají v rukou a zlobí se, že je podle nich neadekvátně náročná ta hra, že ty hardverový nároky jsou příliš vysoký. Já to posouzení nechám na vás. Mrkněte určitě na tu zmíněnou tabulku. Upozorním pak, ale speciálně na skutečnost, že vlastně pokud budete chtít hrát na, ty nej, na tu nejvyšší možnou kvalitu s Raytrace. Tak ta tabulka ne, vlastně neobsahuje mezi těma doporučeníma grafických karet žádnou kartu od AMD, což samo o sobě vzbudilo zájem hráčů nebo nějaký nesouhlasný reakce. Tím jsme se ocitli na konci tohohle toho novinkového souhrnu. Myslím, že to po víkendu vlastně bylo docela výživný a je tam pár dalších zpráv, které určitě najdete v nadcházejících hodinách na našem webu a my se k ním vrátíme zase ve středu. Moc krát díky za pozornost, snad jste si to užili i v tomhle početně zeštíhleném provedení. Máte se, myslím, i tenhle týden na co těšit. Dneska kromě novinek pochopitelně vyšel taky vidcast a i v těch dalších dnech nás toho čeká dost a dost dorazí další recenze. Chystáme pro vás další streamy. Spoustu toho nemůžeme prozradit, ale můžeme říct, že to bude fajn. Tak se mějte hezky a brzo na viděnou.